Ahoj, já jsem vám chtěl informovat o jedné zajímavé věci, protože na Slovensku 25. února bude vlastně první akce OSO na Slovensku, která snad vůbec kdy byla. My jsme se původně domluvili s Basta Digital, že prostě, když už tam budu, protože já tam jedu do školy, tam mám tam nějaký akce se svýma klientama, že by se mohli udělat takovou hezkou večerní akci. Akorát z té hezké večerní akce se vlastně stala docela mega konference, kde kromě mě bude třeba Filip Podstavec, Janko Januška, teďka to kluci musí přesilovat do fakt velkého sálu. A já si myslím, že pokud jste ze Slovenska, nebo z Čech, nebo odkudkoliv blízko, tak určitě má cenu se tam přijít podívat. Takže 25. února a bude to v Bratislavě. Když tak, pokud vás to zajímá, tak se to jmenuje SEOzraz a já do komentářů potom pošlu odkaz. A ty témata jsou fakt strašně zajímavý, já jsem strašně zvědavý, jaký to tam bude, jaký lidi tam přijdou. A jestli to bude prostě takovej SEO restart po Slovensku a doufám, že to odstartuje takovou první hezkou tradici a že ty SEO věci na Slovensku budou čím dál tím víc. Já na Slovensku rád jezdím, takže já se tam už moc těším, takže doufám, že se brzy uvidíme. Takže na SEO SEO na Slovensku v únoru. Mějte se zatím hezky. Ahoj.